Naposledy dobrý večer ze studia eSport.cz, kde jsme sledovali zápas mezi Spartou a Kodaní, který z pohledu českého mistra bohužel skončil penaltovou prohrou a tedy nepostupem do play-off do Ligy mistrů. Pane Kotale, Kubo, ještě na začátek jednou díky, že jste dorazili. Vím, že se to teď nebude hodnotit úplně nějak jako bezvadně, ale musíme do toho jít. Pane Kotale, před penaltama, jak se vám ten zápas líbil? No tak myslím si, že si to Sparta zkazila sama, protože dvakrát vedla nakonec. Bohužel si nechala dát zbytečný, myslím si, že hlavně ten třetí gól, že byl trošku zbytečný, ale tak to ve fotbale je. No. Platí to, co přijde za brankovou čáru a pak ty penalty, to už je loterie. Jakube. No jak Sparta je měla lopatě, no. Úplně. Měli hodně střel na bránu, byli potom aktivní, bylo vidět, že Kodaň vlastně vůbec neví, jak se vyrovnat s tím, když Sparta byla nalezlá, neměli žádnou jako extra záložní variantu, co se týká toho, že by měli nějakého silného vysokého útočníka, na který by to nakopávali, získali zadarmo třeba nějaký pásmo. Sparta měla opravdu jako hodně šancí, víc ze hry, zajímavý situace. Dokazují to i statistiky, protože tě přerušuju. Dvakrát se dostala do vedení. Dvakrát se dostala do vedení a laciný góly, no. Laciný ten out, myslím, že prostě si kluci mohli pohlídat líp, to je to samý. Potom ten trestňák na 3-3, tam v podstatě byl Lači, Kairinen, a Mejder tam byl vlastně úplně sami, hodně jako vepředu mimo to těžiště, kam ten míč mohl přijít. Olatunji tam dostal blok a v podstatě Klásson tam naběhl a byl úplně sám a dokázal to trefit na zadní tyč. Tam už jsem věřil v to, že Sparta se to prostě pohlídá. No. Určitě se ještě k těm jednotlivým situacím dostaneme. Pane trenére, mě zajímá, jak se vám líbila kvalita, kterou na hřiště přinesli hlavně ve druhé půli střídající hráči. Jedno z těch témat uplynulého ročníku bylo, že tam Priske vlastně z lávky nemá odpovídající kvalitu. Teď mi to tak nepřipadalo, váš dojem? No, tak Olatunji dal gól, takže určitě přínos měl. Myslím si, že vlastně i na té brance se podíval taky hlavičkou. No, teď mi vypadlo jméno, ne. Minčev měl vlastně asistenci a Olatunji dorážel, takže určitě měli přínos střídající hráči, bohužel, jak říkáme, hlavně rozhodla ta poslední standardní situace, což je obrovská škoda. Jakube, Lači, Olatunji, Mejder. Rozhodně tak jako měli velký podíl, Lači dal ten krásný trestňák. V podstatě Olatunji tam měl ještě jako výbornou akci, kdy dokázal v souboji získat míč, šel vlastně ze strany sám. Vlastně ve finále to udělal celý dobře, ale měla tam přijít přidávka na Birmančeviče. A já nevím, jestli měl nějakou srážku myšlenek, chtěl to hrát pravou bodlem. Nevím úplně, co byl ten záměr, ale vlastně ve finále na tu levačku to měl velmi dobře. Tady to uvidíme. Dostane se Birmančevič, tam potom úplně volá. A nevím úplně, co se teďka jako v Olatunjiho hlavě odehrávalo, co chtěl dělat, ale opravdu to bylo skvěle rozehraný, i ta vlastně klička doprostřed, kdy ten brankář už byl mimo bránu. To mohlo přijít na štěstí pro Spartu, teda jak potom ještě přišly branky, ale jako těch šancí si myslím, že měla opravdu dost na to, aby to možná jako rozhodla i dřív třeba. No. Já ještě než se dostaneme k těm jednotlivým šancím a momentům zápasu, tak musím prozradit, že Jakub předtím, než přišla řada na pokutové kopy, tak tady několikrát vykřikoval, že penalty jsou největší hnus. Ty to nemáš rád. Nemám. No. Nemáš rád, když se takhle rozhodne mač. Takhle, já, jak už jsem říkal předtím, já hodně soucítím s těma hráči a byl jsem jako nervózní v podstatě za to, že tady se může stát cokoliv. Fakt záleží na tom jako momentu a bohužel to dneska pro Spartu prostě nebylo úplně dobrý a ty střelci zklamali a hráči Kodaně to proměňovali jako relativně jistě. Je to, radši bych, kdyby to rozhodli Spartané samozřejmě ze hry, protože jako měli to rozjetý dobře, tady asi jako nemá úplně cenu hledat nějaký jiný slova. Dvakrát byli ve vedení a Kodaně jako nevypadal, že by měla úplně si z nějakého tlaku něco vytvořit, ale vždycky přišli určitý jenom dílčí situace, ze kterých oni prostě tu branku dali. No. Tohle je nevídaný úkaz, nebo téměř nevídaný úkaz. Ladislav Krejčí v roli kapitána Sparty nedává penaltu. Do tohle zápasu to měl v lize, myslím, 11-10.
tak to přišlo zrovna teď. Pane trenére, dá se Spartě nebo výběru, to, výběru těch exekutorů pěti, dá se tam něco jako vytknout? Viděl byste tam radši někoho jiného? Tak to určitě ne, tak říkám, nevím, jakou mají praxi, ale normálně se trenér ptá hráčů a většinou si hráči věří a řeknou ano, ano, beru to na sebe, nebo řekne ne, takže já si myslím, že to je volba na hráčích, že by to dávalo se příkazem, nepamatuju si takovou situaci. Ty hráči jsme tady vlastně jako tak nějak odtypovali, který z toho, jak vlastně hráli. Musím říct, že vy jste to trefili. Oba, jako dávali ty penalty dřív, bylo to tak nějak jako očekávání tyhle jména, cože to prostě nevíde třeba tady u Serencena a brankář mu zůstane stát, jo, tak to zase musíme asi dát kredit brankáři, který dokázal rozhodit, on jako ukazoval i kam třeba ty penalty mu mají kopat, i třeba Kerinovi, který tam nakonec kopnul, ve finále to bylo těsně, takže tady jako umění brankáře. Je potřeba teda říct, že Grabara měl teda vynikající zápas, možná muž utkání, stejně jako byl Vindal v Kodani v podstatě jako hlavním SM Sparty, tak tady teda Grabara fantastický. Určitě. Sparta měla spoustu střeleckých pokusů i na branku a no jo, je to škoda, no, je to fotbal, bohužel. Můžeme se podívat na jednotlivé momenty toho zápasu a projít si tak příběh spartianského neúspěchu, který věřím, že fotbalisty teď bolí dost podstatně. Kodaň udařila už vlastně v 16. vteřině. Wow. To je blbý. Takhle se začíná blbý zápas. Zhodnotili jsme tady v poločasovém studiu, že tu první souboj prohrál Wiesner. Pak tam byla nešťastná teč Panáka. Pane trenére, tenhle gol vašima očima. No to je těžko se, samozřejmě ta první chyba byla, ale já si myslím taky, Jakub říkal, že prostě to je souboj na straně hřiště a tam je další problém, tam jim proběhne hráč a nereagují na pohyb toho hráče, co zakončuje, to je škoda, tam okamžitě musí dojít v tomhle prostoru, nesmíte nechat, pokud to jde, samozřejmě hráče zakončit, to znamená, musí k němu někdo vystoupit, tam dva hráči couvají a ani jeden z nich nevystoupí, což je škoda. No, jako Larson se vracel pro ten míč, tam samozřejmě teďka asi už i stopeři ví, že s ním měli jít, ale on to pak udělal relativně jako dost rychle a ta teď samozřejmě nehrála pro Spartu a skončilo to v síti. Sparta se pak ale nadechla k zajímavému výkonu. Už v prvním poločase měla některé velmi, velmi zajímavé šance. První měl samozřejmě kdo jiný než Ladislav Krejčí. My se můžeme podívat na jeho opravdu jako dobrou hlavičku ze 7. minuty, kterou Grabara likvidoval. To byl vlastně první výborný zákrok, který se rozchytal borec. On ten timing toho Ládě je fakt něco jako výjimečného. Ty si, Kubo, říkal, že bys jeden recept měl, já si to pamatuju, během mače si říkal, že bys věděl, jak na něj. Já nevím, jestli bych měl jako recept s ním vyhrát ten souboj, ale kdybych asi ho měl hlídat, tak já bych se u Krejčího asi nesnažil v podstatě vyhrát ten míč, ale tím, že vím, že má jako skvělý timing. Jako ve vzduchu by se nesnažil? Nesnažil, no. Já bych se vlastně snažil ho jenom jako natolik rozhodit před tím úderem, tak abych jako ho tělem odstrčil, aby nemohl dát právě tu razanci do té hlavičky, protože jako přeskočit ho nebo vyhrát s ním ten souboj si myslím, že je extrémně těžký. On je v tom fakt dobrý, dokáže i dát jako velkou razanci. Viděli jsme v tom zápase, to bylo všechno jako skvěle umístěný hlavičky. Takže pokud bych já ho dostal na starost, tak bych se spíš snažil ho vlastně jenom vyhodit z toho komfortu, aby tam nebyla taková ta razance. Jinak si myslím, že je hrozně těžký ho jako bránit a stabilně ho za celý zápas ubránit, tak aby nebyl schopný ohrozit bránu. Je tenhle Jakubův recept správný, pane trenére? Já si myslím, že ano, tak to vidíme, že Láďa má skvělý pohyb, jo. Vidíme, že jde a pak si udělá úkrok, jo, proti míči, což se těžko brání, jedině opravdu tělem nepustit do té situace, jinak asi opravdu má dobrý timing, dobrý náběh a těžko se to brání. Pak si vzal několikrát slovo Lukáš Arastín, který zejména v prvním poločase, nebo hlavně v prvním poločase na levé straně dělal obraně Dánů obrovské problémy. Ve 21. minutě se zmocnil míče ještě na vlastní polovině a takovým svým typickým sprintem se vlastně dostal až ke střele. Tady mu vlastně nešlo nic vyčítat, to bylo moc hezky vyřešený, pane trenére. No tak určitě, no tak skončilo to vyraženým míčem, byl z toho roh, ale
Zase výborný zákrok brankáře, který vlastně, myslím si, že to byla skoro golová střela, ale opravdu vidíme i postavení brankáře, jo, že je hodně vepředu, čili dobře může vykrývat ty prostory k tyčím, protože opravdu je až, řekl bych, až hodně vysoko před brankou. Můžeme se rovnou podívat i na další situaci, v které byl rovněž Lukáš Hraslín. Šlo o šanci z 34. minuty, kdy byl slovenský útočník, dostal se až do vápna. Jan Kuchta hrozně chce ten balón, nedostal se k němu. Ještě to ta pak dá sežrat jednou svýmu spoluhráči, ale teď? Ne, ještě ne. Já tady vlastně sleduju Jana Kuchtu, který pak ještě dá hroznou sodu Hraslínovi. A tady už to jde. Já to chtěl. To ale jako nebylo to úplně špatně řešený, Jakube. Ne, podle mě se právě ten Hraslín dokázal dostat jako hodně blízko té branky. Já si myslím, že celou dobu chtěl tomu Kuchtovi nahrávat, ale jakmile měl to na svou silnější pravačku, bylo opravdu, já nevím, to mohlo být třeba 8, 9, 10 metrů od brány, neměl vlastně ani nikoho před sebou úplně, že fakt jako mohl dobře zamířit, ale to byl excelentní zákrok opět brankáře. Chápu Kuchtu, že je naštvaný, protože on samozřejmě byl jako v dobrý pozici, ale jak říkám, tady to uvidíme, kam až se Hraslín prostě dostal, měl to na svou silnější nohu. Myslím si, že ty šance byly tak nějak jako srovnatelný, kdyby to posunul Kuchtovi. V nastaveném čase první půle se tahle spolupráce opakovala, tentokrát už se Jan Kuchta k zakončení dostal po přihrávce Lukáše Hraslína. Tohle vůbec teda nebylo taky nezajímavý, pane Kotele. No jo, tak zase. Tohle je skvělý uvolnění. Zase, jo, skvěle obešel, našel, ale chyběla přesnost v koncovce od Kuchty. Šlo to na zadní, od Kuchty tam stál obránce, který to dokázal vyndat ven, jinak taková akce si myslím, že byla celá skvělá. Hraslín tušil, že ten obránce mu půjde do těla, takže se ho takhle jako efektně i efektivně obhodil. A našel Kuchtu přesně, tam jako asi tomu nejde co vyčítat, ale obránce v tu chvíli tam prostě to dokázal nohou zablokovat, jinak si myslím, že by to šlo do brány a byla by to branka. To bylo opravdu těsný. Můžeme jít rovnou na druhou půli, kdy Sparta oživila i svou pravou stranu, na které operoval Veljko Birmančević. Ten se dostal do zajímavého zakončení v 53. minutě. Bylo to poprvé, co dal o sobě výrazněji vědět, protože v prvním poločase vlastně tolik zase až vidět nebyl. To opravdu zářil Hraslín. Tohle je ale perfektní. No, tady vidíme ten jeho dribbling, tu rychlost. V té první půli si myslím, že byl muž poločasu Hraslín, který tam opravdu jako měl spoustu dobrých akcí. A tady právě převzal otěže Birmančević, kdy si myslím, že byl trošku možná zahanbený, tak to vzal na sebe a podle mě to jako tím, že šel zprava, tak si to i na tu pravačku dokázal velmi dobře připravit. Ta střela si myslím, že taky měla velmi dobrý parametry, ale brankář Grabara zase čaroval. No. Pak přišla 56. minuta a moment, který vlastně v jednu chvíli definoval celý ten zápas, šlo o neuznaný gól Ladislava Krejčího, který se svým typickým způsobem dostal samozřejmě k zakončení hlavou, ale po následné konzultaci s videorozočím sudí tenhle gól neuznal. Pane Kotale, proč? Protože my to nevíme ani doteď. Jestli to bylo to tahání za dres, nebo... Buď tam je to strčení rukou, nebo tahání za dres, jak to tam, jak se o tom bavili ve studiu, to je otázka, a nebo tam bylo i to škobrtnutí mu o nohu, jo? Čili tam je to otázka, co ten rozočí vyhodnotil. Jo, zřejmě na pokyn videa, protože čekal na vyjádření. No. Jakub, jak jsi to viděl ty? Ne, tak já tam vidím právě ten kontakt, i samozřejmě tam jsou ruce, ale to, že on mu vlastně škobrtne, mrkne mu Krejčí lehce o tu nohu, kde on si potom kopne do té své a tady vidíme potom rozhodčího, který tam vlastně přijde. A já bych řekl, že jak bude odcházet právě od toho videa, tak ukáže rukama, že tam jako byl kontakt, že to nebylo držení nebo strčení, ale přijde mi, že tam jako ukazuje kontakt, ale jako ve finále je to jedno, no. Ta branka byla uznaná a Sparta si na ní musela počkat o něco déle. Ty jsi vlastně říkal z pozice obránce, že tomu rozumíš, tomu rozhodnutí. No tak já úplně nevím, kdybych ho takhle bránil, tak v podstatě, co jsem mohl dělat jinak, jo? Je to jako nešťastný, takovýhle jako souboj v tom vápně bývá hodně, ale to, že to byl ten klíčový souboj, ze kterého vlastně padnul gól a ten obránce v podstatě byl takhle faulovaný, tak rozhodčí se rozhodnul, že ten gól neuzná.
z mýho pohledu je to asi správně. Pane Kotale, vidíte to stejně? No určitě, tak ke kontaktu došlo a rozhodčí to může takhle odpískat, takže samozřejmě, kdyby nebyl VAR, tak si myslím, že se o tom vůbec nikdo nebaví, gol by byl uznán, ale když to video tam je, tak je to správné rozhodnutí, jestliže rozhodčí usoudí, že tam faul byl, což vidíme, že tam byl kontakt, tak a vyhodnotí to jako penaltu, nebo jako faul, tak prostě bohužel. Sparta tedy v tuhle chvíli dál prohrávala 0-1. A nezměnila na tom nic, ani šance Ola Tunčiho ze 76. minuty, který jsme vlastně moc jako nerozuměli, protože už to tady smrdilo gólem vlastně. Jakube. Ne, tak musím říct, jako se skvěle prosadí v tom sprinterském souboji, dostane míč, vlastně velmi dobře se uvolní, už jsme to říkali, a Birmančevič tam na něj volá a říkám, tam podle mě nějaká srážka myšlenek o Latunčiho, protože jako nevím, jestli mu to chtěl posunout tím bodlem, nepovedlo se mu to, ale měl to i podle mě jako dobře do kroku nalevou, aby to vlastně jenom Birmančevičovi dal na ještě jako silnější pravačku, ale tady se mu to bohužel nepovedlo. Šlo to řešit líp, pane trenére, že jo? No tak určitě, no. Samozřejmě, to je jednoznačně to měl nahrát, ale jako to vůbec opravdu, ani z toho záběru, co vidíme zpomaleného, nepochopíte, co chtěl udělat. Jako. Jestli střílel nebo nahrával, není vůbec, nedá se to posoudit z toho. No ale Birmančevič se nakonec dočkal, když tady se k němu ještě míč nedostal po Latunjiho nepřistrčení. Birmančevič nakonec ten gól dál a byl to teda gól, který já jsem si docela jako hodně užil. Kolega Michal Kvasnica, když viděl Birmančeviče vlastně při jeho debitu, tak říkal, to je kvalita jak z Leverkusenu. No a teď jsem ji opravdu viděl. Pane trenére, to je super. Mně se líbí. Určitě výborně prosadil se přes hráče, skvěle, jeden na jednoho obešel a zakončení taky dobrý. Takže jednoznačně a vlastně to byla nejdůležitější situace pro Spartu. Jakube, pojďme ho ještě pochválit za to, že to fakt ustál. Ne, jako získal. On byl sám agresivní jako při tom průniku. Tam. Jo, získal po té klice jako výhodu toho, že se dostal před toho obránce a dokázal si ho tou rukou podržet za sebou a v podstatě vytvořil si tu pozici, že se dostal blíž k brance. Ta zasekávačka si myslím, že je skvělá a pak to dokázal procedit skrz Grabaru, který si na to zase sáhnul. Tentokrát to tak nějak jako přisednul, ale naštěstí už na to nedokázal potom tady sáhnout tak, aby to nebyla branka, ale já si myslím, že jako výborný průnik a jako, jak říkáš, ocenil bych to, že sebou neplácnul a tady to bylo takové držení vzájemné, proto si myslím, že se do toho ani rozhodčí nějak moc nemíchal. Pojďme si teď prohlédnout všechny 4 góly, které padly, neuvěřitelné 4 góly tedy, které padly v prodloužení. Lači, Dánové hned odpověděli, pak Ola Tunji, Dánové pak hned odpověděli. Dostaneme se k tomu, jak a proč při sledování těch gólů. Tohle z toho je golazo. To je paráda. Šlo to trefit líp, než to, odpovím si rovnou, Jakube. A my se tam bavili tady, když si to ještě stavěli, že jsem právě říkal, že to není jako vůbec ani špatná varianta pro toho praváka, protože ta zeď byla postavená tak jako zprava od nejmenšího po nejvyššího. Ale Lačemu by to i tak bylo jedno, protože on to trefil úplně v ideální trajektorii s takovou tou rotací, nejenom, že ten míč jako se vyosil do strany, ale i lehce z rotací ze zhora, takže rychle padal a trefil to dokonale přesně do šibenice ještě o tyčku a tady Grabara už tam to fakt chytat snad nemohl. Pane trenére, popište mi přínos Lačiho mimo, kromě tohohle gólu, jako co on může vlastně Spartě dát ve zbytku sezóny v následujících zápasech, co má navíc oproti třeba těm středákům, který hrajou v základu zatím? No, tak vidíme, že má výbornou kopací techniku, takže proto asi Sparta dělala, čili je to hráč, který právě by mohl i co se týče té přípravné, takzvané předfinální fáze, jo, čili určitě platný hráč. Uvidíme dál. Nechal bys ho, Jakube, v nejbližších zápasech jako v roli toho střídajícího hráče? Já u něj vnímám jako velký posun teda. Musím říct, když jsem ho si třeba nakoukával ještě v jeho předchozím klubu, tak hodně často hrál třeba i z nižší pozice a snažil se dávat jako takový finálky na delší vzdálenost, ať už teda po zemi, častěji spíš vzduchem. Bylo vidět, že to má rád, ale ne vždycky se to teda jako setkalo s nějakým účinkem. Ale teďka mi přijde, že se dokázal do té Sparty, do toho systému jako velmi dobře implementovat a v podstatě se mi líbí každý zápas o něco víc. Že je vidět, že
dokáže tam vytvořit tu výhodu pro spoluhráče, je hodně živelný. Je hodně v tom zápase. Jo, přesně tak. Takže mně se líbí fakt víc a víc. Je vidět, že prostě roste s tím, jak s ním ten realizační tým pracuje. A podle mě i po tom výkonu, třeba který byl v Jablonci, tak asi bude startovat v mých očích častěji v základní sestavě. Místo třeba Sadílka? Já upřímně v tom dvoj systému se dvěma středními záložníky by pro mě vždycky byl teda Sadílek první volba. Aha. Pokud by to byl takový jako papírově silnější soupeř, nebyl by proti ním žádný outsider, kdyby se očekávala výhra, že budou toho soupeře jako mít úplně zatlačeného u Vápna, tak Sadílek podle mě prostě tím, jak dokáže opravdu jako oběhat spoustu prostoru, tak si myslím, že v té dvojce je zásadní. Jak to vidíte vy, pane trenére? No to je právě ten způsob hry, který Sparta hraje. To znamená, ty dva středoví záložníci by měli být komplexní. To znamená, výborný v obranné fázi, výborný v útočné fázi, protože vlastně tam z tohohle prostoru de facto chodí ty průnikové přihrávky na hrot a to jsme viděli, že v těch minulých zápasech s tím Sparta problém měla. A je to opravdu otázka toho, který z těch hráčů je tak komplexní, aby tuhle tu roli převzal, protože jinak se musí hrát hodně po stranách v tom rozestavení, v kterém Sparta hraje, což taky samozřejmě využívá, jak je na jedné straně Hrasina, Birmantovi na druhé straně, takže z toho pohledu, ale mě tam pořád na tom postu, v tom prostředku chybí větší konstruktivní kvalita. To ale Lači právě by mohl přinést. No říkám, mohl by. Takže ta hierarchie je vaše třeba Sadílek, Lači, Kajer? to je zase se soupeřem, jo. Jestli potřebujete, aha, jestli hrajete se slabším soupeřem, tak stačí tam jeden bránící hráč, jo. Jestliže hrajete s velmi kvalitním soupeřem, tak potřebujete, aby oba dva hráči před tou trojicí stoperů prostě bránili, plnili obranou fázi. I záleží zase, jak jsme se bavili, jestliže soupeř hraje se třemi záložníky ve středu, no tak vás přehrává v té dvojici a zase musí ta dvojice být hodně kvalitní, anebo se tam musí přisouvat jeden ze stoperů podle počtu útočníků, čili těch variant je spousta a samozřejmě musíte to zvládnout, jinak na to doplatíte. Sparta v tu chvíli vedla 2-1 po krásné trefě Lačiho. Můžeme se podívat na ten vyrovnávací gól, druhý vyrovnávací gól Dánu. Mně to přišlo laciný, tohle z toho Jakube. Rozhodně, já si myslím, že to jako cítí samozřejmě hráči Sparty. Tohle to byl míč, kde někdo prostě měl jít jako z těch volných hráčů do hlavy. Zelený tam za mě se tady dostal jako do bloku nebo do toho souboje. Potom to trošku smolně protečoval a Krejčí už čekal, že v podstatě ten míč bude mít čistý, že bude stát na nohách. Z mýho pohledu možná mohl jít vlastně tak nějak jako i srolovat toho Zeleného a jít do té hlavičky, jo. Protože tady právě se to Spartě vymstilo, ale myslím si, že jako i oni sami cítí, že tomu to se prostě dalo s jejich dispozicema fyzickýma a výškovýma parametrama prostě jako uskákat. No, víte, co říká se, že by míč neměl spadnout na zem, jako jo, protože to je, pak už je to čí nohu to trefí. Jo. Bohužel to se do toho dostalo k dánskému hráči a ten míč musíte odehrát, když je to samozřejmě možno ve vzduchu. Tam je největší šance. Mm-hmm. Příběh tohohle zápasu ale neskončil remízou 2-2. Sparta našla dostatek sil a vlastně i kreativity, aby přidala třetí gól. Na začátku akce byl Mejdr, center, hlava Minčeva a dorážka Ola Tunžil. Jakube, já už jsem tady myslel teda, že to nepustí. Já jsem si taky myslel, že je hotovo, že mi jako nepřišlo prostě z toho, z té hry Kodaně, že by měly být ještě nějak jako extra nebezpečný, ale tak teďka už samozřejmě víme, že tam dokázali zase jednu standardku z mýho pohledu zahrát precizně, ale Sparta tam jako nestála tak, jak asi by měla. To uvidíme potom ty tři hráče vepředu úplně toho bloku, že si myslím, že měl být rozhodně mnohem dál a hlavně jako nabrat hráče. Tam to je ta situace. Klásson dá branku, teď si to podívejme. No. Olatunji je zablokovaný a Klásson vlastně nabíhá úplně sám. Úplně sám a ten míč mu jde samozřejmě přímo na hlavu, on to dokáže trefit na zadní tyč, ale tady tebe tohle to jako hodně rozčílilo, teda musím taky jako prozradit. No, já jsem se na to byl hned jako podívat, protože mi přišlo divný, že tam ten hráč prostě vyběhl na té přední tyči v podstatě absolutně nekrytý. Pochopil bych, kdyby s ním ještě někdo běžel, v podstatě, že by se mu utrhl a on ho nestihl chytit, jo, tak to se u těch standardek někdy stává, ale tady on běžel úplně sám a viděli jsme, že prostě Kodaň to zahrála dobře v tom, že zablokovali Olatunjiho, ale pořád tam vidíme ty tři hráče tamhle, který jsou prostě bez svého
bez svého protivníka a to se bohužel Spartě vymstilo. No. Pane trenére, vás by tohle naštvalo taky dost? No určitě, tak tam hlavně, hlavní důvod je, že vlastně tři hráči Sparty jsou před nejbližším hráčem, který tam může naběhnout do toho prostoru. Jo, že tam se vlastně žádný hráč Dánu se nemůže dostat předně. A máte tam tři hráče Sparty, kteří vlastně jsou v prostoru, který pro ně není nebezpečný, protože tam nehrozí náběh žádného hráče. Čili buď měli být blíž nebo hloub u sebe, jo, tak, aby měli ten prostor vykrytý a samozřejmě zase vždycky je zóna a pak máte takzvané brzdiče, jo, kteří by měli, jo, snažit se zastavit ten náběh právě hráče, protože jestliže hráč nabíhá do zóny, tak je to i při rohu, jestliže hráč nabíhá do zóny, tak je většinou ve výhodě, protože za prvé má běžeckou rychlost a za druhý se lepší odrazí, jo, než hráči, kteří couvají. To znamená, je to vždycky o té součinnosti a o tom, jak je to nacvičený. Vidíte, že ten se tam rozbíhá mezi do zóny a tím pádem samozřejmě je ve výhodě, protože ty hráči couvají nebo jsou postaveni bokem a už se na ten míč nedostanou. Jakoby mohla mít na tuhle situaci vliv třeba jako únava, tam už některý borci jako dospletli nohama během toho prodloužení. Ne, myslím si, že tady to bylo v únavě, protože ten Klásen tam stál prostě sám. Jo? Podle mě tam asi si rozebrali dvojce a jeden tam asi jako špatně někdo komunikoval, že třeba má hráče, nemá, ale tohle to jenom o té komunikaci. No, teď samozřejmě... ještě to zastavte až po tom skončení, jo? Tak se dívejte, že tři hráči vlastně Sparty stojí na vápně. Jo, na hranici pokutového území. To znamená, ty měli tu roli těch brzdičů, jo, kteří neměli nechat toho Klásena rozběhnout, anebo jinak nevím, jakou mají roli, nebo jestli čekají na odražený míč eventuálně, jo, ale vždycky ty brzdiči by měli mít roli toho, že brání ty hráče, kteří do té zóny nabíhají. Jako Kajriden tam byl podle mě takhle ve vyšším postavení, protože tam jako hlídal tu rozehrávku, když tak, která by mohla jít na toho středového hráče. Potom tam byl vlastně jako první v té línii Mejdr a ještě tam byl i Lači někde, podle mě. Ale prostě problém byl, že Klásson nebyl hlídán. Nebyl celou dobu hlídán a ten blok na Olatom, že ho za mě byl jako velmi chytře udělaný a potom do toho prostoru ten Klásson naběhl a byl tam úplně sám, měl prostě jako čistý míč na hlavě a dokázal to zakončit. No. Jako prostě podle mě pro Spartu jako smolný gol, protože zase to branka, kterou si myslím, že mají na to, aby odbránili. No. Sparta vlastně kouše tohle evropské zklamání po několikátý v létě. Loni to bylo s Vikingem Stavanger. Brian Priske pak v rozhovoru pro Sport magazín říkal, že to pro něj bylo jedno ze dvou hlavních zklamání v sezóně. Jako to druhý jmenoval to první derby na Slávii, který teda Sparta projela velmi teda taky s přehledem. Jak tohle může tým poznamenat? Já vím, že ještě tam v Evropu se bude hrát a v Evropě jsou. Jak tohle může tým poznamenat na startu sezóny? Protože to je velký zklamání. No tak právě vždycky ta kvalita té sezóny se hodnotí na téhle úrovni, jak uspějete v evropských pohárech. To znamená, první šanci teď Sparta propásla, ale pořád si myslím, že ještě ten boj o Evropskou ligu, i když budou mít zřejmě velmi těžké soupeře, tak ještě není ztracený. Takže já si myslím, že i když nebude Liga mistrů, tak i ta Evropská liga má svoji kvalitu, protože konferenční ligu mají jistou, čili nic jim nebrání o to, aby se opravdu o to poprali a pokusili se aspoň o tu Evropskou ligu, že přeci jenom ta Evropská liga má trošku lepší renomé než konferenční liga. My vlastně před natáčením, Jakube, jsme se bavili o tom, že ty možná, jestli jsem to pochopil dobře, že bys preferoval kvalitní zápasy v Evropské lize, než dostávat rychtu, jako do třeba, jak se to podařilo Plzni v té poslední sezóně Ligy mistrů. Blbej los teda, ale... Ne, tak to asi jako cíl je samozřejmě vždycky se dostat do té soutěže, která je jako prestižnější, což je Liga mistrů. Ale samozřejmě asi víc radosti můžete zažít vždycky o tu kategorii níž, jo? To je asi přirozený, ale samozřejmě rozhodně bych preferoval tu prestižnější soutěž. Za prvý v tom jsou finance a za druhý ten zvuk toho klubu a ty soutěže, to jde prostě ruku v ruce, takže
Víme, že český týmy, když se jde o ty kategorie níž, tak mají rozhodně papírově jako větší šanci na nějaké jako úspěchy. No. Pane Kotale, vy jste Spartu trénoval, když hrála Evropskou ligu. Jak na ty zápasy vzpomínáte? Vy jste nevyfasovali taky úplně nejlepší skupinu. Ne, tak to byla velmi kvalitní skupina, protože měli jsme tam Lille, to byl francouzský mistr, a AC Milan, to asi nemusí se komentovat. No a dvakrát jsme porazili Celtic, což si myslím, že byl velký úspěch, možná trošku nedoceněný v tom kontextu, ale udělali jsme 6 bodů ve skupině, což si myslím, že bylo v té době bylo maximum. A bohužel, když si vzpomenu na poslední zápas v Lille, tak vlastně nám neuznal rozhodčí gól, tuším Plavšičovi, že neuznal gól těsně před koncem, že za nějaký, vymyslel si tam nějaký faul, že bychom bývali remizovali i v Lille a bohužel, no takhle, ale tam byla, škoda větší byla, že to, co se hraje nebo hrálo v minulém roce, to znamená, že i třetí mužstvo z Evropské ligy hrálo konferenční ligu, což ještě za nás nebylo prakticky. Protože byste měli vlastně... No, že bychom byli na třetím místě, že jsme ten Celtic porazili dvakrát, takže jsme skončili na třetím místě v Evropské lize a pak to třetí mužstvo jde do konferenční ligy, že? Jakoby z pohledu tohohle dvojzápasu s Kodaní, v čem Sparta na evropské scéně, a můžeme si říct, že Kodaň byla jako velmi nadprůměrný evropský mužstvo, v čem obstála a v čem musí naopak předat? Tak Sparta v tom prvním zápase bylo to ona, kdo tahal za kratší konec, ale v tomhle tom odvetným si myslím, že byli jako určitě lepším týmem. Viděli jsme to samozřejmě na těch statistikách, na těch šancích, ale já si zmíním asi koncentraci, no. Jako koncentraci v tom prodloužení mi přijde, že, jak jsem říkal, ty dva góly, to prostě nejsou žádný super povedený akce, ale byly tam prostě některé věci, kde si myslím, že to bylo asi o té komunikaci nebo o tom, jak ty hráči měli stát, byli na to nastavený a ta síla ve vzduchu jako u Sparty je. Takže zrovna tady z těch dvou situací si myslím, že to asi jako bylo nějaký koncentraci, komunikaci, ale jinak podle mě v tom zápase jako ukázali, takřka po celý zápas, že jako s takovýmhle týmem se jako měřit můžou a vypadalo to spíš jako na ně, kdo by měl teda postoupit, než na Kodaň právě na Letné. Pane Kotale, no, evropská Sparta, pardon. Tak je to paradox, že četl jsem někde v tisku, že chtěli by rozhodnout ze standardních situací, ale bohužel vlastně dostali dva góly po standardních situacích, čili jsou že útočné obrané, čili musíte se koncentrovat na oboje a je to obrovská škoda dostat ze standardní situace dva góly. Byl možná náš tisk, to si taky pamatuju, tuhle větu. Ale evropská Sparta, kde vidíte její jako klady, kde může se měřit s Evropou celkem jako v pohodě, no tak... kde naopak musí předat? Kuba zmiňoval, že musí předat v té koncentraci po celou dobu, ať už to je 90 minut, 160, 270, nevím. A tak já si myslím, že hráči koncentrovaní jsou, že těžko, že ten zápas vás chytne a je, to je prostě, to jsou věci, kde ty hráči jedou se trvačností, jo. Tam je to, co mají nacvičený, tak si myslím, že dokážou, nebo to, co mají natrénovaný, tak dokážou prodat. Jako určitě dali 3 góly, bohužel 3 góly dostali, jako říkám, je to prostě paradox toho, dostat 2 góly ze standardních situací je obrovská škoda, protože přeci jenom z té hry je těžší dát gól, jo, relativně těžší, že ta standardní situace vlastně, obě dvě mužstva se koncentrují na tu standardní, čili ta obranná fáze by měla být koncentrovaná, ale bohužel jsme viděli, že to Sparta nezvládne. Já myslím, že zápas s Kodaní jsme rozebrali víc než důkladně a za to vám děkuju, ale využiju ještě posledních pár minut k tomu, abych se zeptal na to, jak se vám líbí Sparta, ale i Slavia na začátku sezóny s ohledem na ligu, protože to vypadá, že tyhle dva týmy si to rozdají, souboj o titul, moc nějaký jiný scénář zatím nevidí. Pane Kotale, Sparta, Slavia, kdo to má líp rozjetý? V lize. No, tak rozjetý, mají oba dva stejně bodů. Tak líbí ne to, já si myslím, že zase rozhodnou ta vzájemná utkání, protože vidíme, že opravdu jak Sparta, tak Slavia si drží svoji kvalitu a dokáží ty zápasy zvládnout. Teď Slavia vlastně vyhrála 1-0 v Boleslavi, kde to nevypadalo vůbec, jako jo, ta Boleslav určitě v letošní sezóně míří výš a uvidíme, jak říkám, těším se na vzájemná utkání. Jakub, jak to vidíš ty? No, jako oba dva týmy ukazují, že jsou jako velmi slušně vyladěný. Jo? Sparta minulý rok, třeba v tom období, prostě
na takovýhle úrovni nebyla. Teďka vidíme, že na tom hřišti šlapou, jak se i spekulovalo právě o tom, že to hrávali, nebo spíš se říkalo, že to hrávali ve 12-13 letech, tak teďka se ukázali v Jablonci, že ten kádr prostřídali 8 změn a dokázali v poločase Jablonec porazit 5-0. Jo. Takže tady si myslím, že Sparta v tomto ohledu je určitě to by silnější. Se, promiň, to by se nestalo, kdybys tam ještě hrál. Abych z té tribuny to hořval, ale ne, nicméně, co se týče Slávie, tak ta zase doplatila třeba to, že nedokázala zvládat ty zápasy venku, kdy to ten soupeř trošičku zavřel. V tom zápase z Boleslavy měla převahu velkou, ale nebyla schopná dát branku. A nakonec se jí to povedlo a její nová posila, ty Žany, tam sice ten gol nedal on, ale vlastně tam jako donutil tou svojí aktivitou a tou svojí robustností povolila si dát vlastní gol. Takže Slávia i zvládla takovýto zápas, který právě na jaře se jí úplně nedařilo, ale oba dva ty týmy ukazují, že jsou vyladěný jako velmi dobře. Pánové, já vám moc děkuju za váš čas, děkuju, že jste přišli. Já myslím, že útok podaný Kotal nenadál by jako mohl mít před sebou ještě několik dobrých zápasů v Evropě. Co na to říkáte? No, uvidíme, no. Tak uvidíme, jaký budou soupeři. Docela se těším, protože v té evropské soutěže ta kvalita, jak jsem říkal, kvalita mužstva se hodnotí podle výsledku v evropských soutěžích. To je prostě jednoznačné. Je to tak. Budeme se na vás těšit. Naschledanou. Dobrou noc. Dobrou noc, naschledanou.